YouTube family, jméno Kukes jsem u dalšího videa a dneska, dámy a pánové, dokončíme s Ikonem společně mapu Poison, hororovou hru, kterou jsme si rozehráli. Tady máte teďka v kartě, pokud jste ještě neviděli první díly a dnes skončili jsme přesně na tomhle místě. Nebudeme to nějak zdržovat, rovnou asi půjdeme jako na věc. Máme teďka kanály, ve kterých se musíme řídit, tady máme mapku k tomu, což je úplně úžasný. Nicméně, já vás poprosím, ať teďka dáte like, protože za co nejvíc lajků budeme ještě na tím víc prozkoumávat tady tyhle ty mapy, budeme si je různě hrát a tak dále, že to znáte. Můžete si přizvat merch pod stromeček a Ikon kanál máš dole v popisku. Jasně, jak jinak, to nesmí chybět. A my jdeme teda na to, takže počkej, jestli my jsme tady, tak tím pádem my musíme teďka semka, ne? A nebo ne, o co jsme přišli? Ne, my jsme se spawnili tady, myslím právě takhle v tom kanále, ne? Jo. Tady jsme takhle propadli. Jo a teďka you are here, takže no právě, takže musíme jít, a tady jít nemůžeme logicky, takže musíme jít podle mě, jo. Vyjdeme sem. Tím pádem musíme jít tady tudy, a tady takhle, aha. A plavat, okay. Kamo. Já jedu plavat, jo tak počkej, tak tím pádem, počkej, to, my musíme rychle. My se budeme topit tady, počkej. Au, máš ten systém, jak to tady vypadá. Počkej, jak jsi to proplaval, proč mi to nejde? Au. Tak tohle se bude těžší, než jsem si myslel. Tak počkej. Se ti ubírá nebo co? Tam je nějaká rybička. Ano, rybička. A tady mám pejska ještě k tomu, to je cute. Já se do toho musím zase zpátky dostat, ty krása. Nejde, kámo. Hey, jo, protože jsme v adventure modu, že jo? A jo, tak to je nepříjemný. Počkej, potřebuji tu mapu do druhé ruky. Takže, co tady, co tohle je ten prostředek a my potřebujeme activate valve A a B. Ne, jo, dobrý, hele. Jo, no to je správně, tam je valve A. První. Ty už to našel? Jo, mám první. Nice. No počkej, tam se musíme nějak přes ty trupiky dostat, ale to je kámo hustý, tady to se mi strašně líbí. To bychom možná mohli použít i v naší roleplay. Kámo, tady je to mega bludiště. Ale když půjdeme tady tudy, podle mě, tak jdeme správně. Jo. Jako umírám ne. Teďka, ale plavu někam random, počkej. Třeba se někam dostanu. Oh, počkej, dělej. Oh, dobrý, tak. Někam jsem se dostal, mám to. Máš? Výborný, jo. Počkej. Oh, ne, ne, takový kousek. Počkej, to je kráso. Ale asi umřeš, dolů rychle. Mě to neubírá. Pojď. Jo, stěhám to. Fuh. Nice, dobrý. No easy. A tady dívej, tady random pod poklopem jsem prostě našel tunel, úplně skrytej. Let's go. A nebo to fakt někam vede, to halo, to fakt někam vede. Co ti počkej, to je fakt... easter egg, ne? To nevypadá, nebo... Je to easter egg? Jo, je to easter egg! Jak jsi mi někal? Takže toho jsem reálně našel asi ten největší secret, kámo, tady. No asi, tak tím pár... Ej, ty hodně to... Kit mám, ale vezmu si ještě jeden do zásoby. Pane, dobrý, pojď se podívat sem, tady jsi. Rozbou. A, okej. Takže on je to prostě vcucol, kámo. No, že to je magma bolí, že je přetexturovaný. No jasně no, ale ono je to co a přitom jsem tam měl být. Ježiš, jaká má tam další, ježiši. Ale jo, počkej, já to tam asi stíhám přední. Jo, dobrý, jsem tady. No, jo, na mě hituje furt pryč od toho. Let's go. Na mě hituje, abych se nedostal, dobrý. A to kam je to, víš, jak mi to dá úplně ty vibes z Outlastu. Fakt to vypadá jak Outlast, to nějak Outlast. O, krev tam zase byla pod vodou, podvodní krev, dobrý. Šávě zdržování. Otevři dveře, to se mi nelíbí, blato. Se nebojím. Máme strašně toho moc. A jak dál? Musíme ale to je hustý, jak ten design se fakt strašně povedl. To je neskutečný. A hele, jsme dál v baráku. Ty ale jak ten barák je velký, chápeš? A to má stejný podlahy jako tam jsme byli, v tom easter eggu. Jo. Ty krásu, to je obrovský, to se mi ne... What the fuck? Cože? Chapter 4. Tak to bylo nejplynulejší prolnutí do další kapitoly v historii Minecraftu, kámo. Co ti? A ten zvuk? Co ti dá? Víš tu hudbu? Jo. Ty aha, zvuky jsou úplně šílený. Hele, další diář tady je, ale máme tady prostě věci, které bychom stále jakože nebo které jsme dostali z toho. Okej. Okay. Hele, tady máme instant healy, to mě asi nezajímá. Vem si ty šípy, ty teďka potřebuji asi víc než já. Okej. To schámo, normálně blesky tak tady. Schválně. Ve warhouse je nějaký výtah, který tě někam vezme a to je jediná cesta, jak se odsud dostat pryč. Okay. Abys to aktivoval, musíš jít do nějaké switch roomky přes chodby. Je tady několik chemických vzorců, nebo počkej, je there are several chemical converters, jo, takže nějakých prostě chemických těch, který tě to jakože sloučí a the facility that will make you temporarily invisible. Co? Takže nám udělá invis, nebo co? Jo, takže nám to asi udělá prostě invis a
Já jsem tady vůbec nějaký blbá, počkej, ale počkej, as long as you know how to use them, takže reálně pokud se nám to povede nějak dobře udělat, tak asi jsme to vyhráli. Teďka jsme měli, ale teďka jsme asi v jiném panáku. Počkej. Jo, to jsou, jo, ne, proč, jo, ono. Jo, takhle, no, takže jo. My když jsme invis, jo, tak přesně prostě jako projdem, už to chápu. No jasně, takže my si musíme udělat invis, aby jsme se museli tady přes ty invisný. Jo, a nebo je, ježiš, co? Tady se můžeš schovat, pojď, tady můžeš zalít. Jo, no tak tam. Dělej. Tady to nikam nevede, my musíme na nějaký sloučeniny chemický prostě, a tady se to asi potom otevře. A No a teď já nevím, jestli tohle je ten správný, tohle je asi ten špatný, víš, protože to nedělá hunger a glowing ještě do toho. No počkej. To je asi blbost. Tak ono to asi jedno, že glowing je jenom pro hráče. No ale nějaký. Víš co, že možná musíme najít nějaký, který ti dá třeba invis na delší dobu. Hele, já ho hituju tady, by the way. Mám hunger invis, no tak počkej, já to mám furt na stejný. Ale počkej, něco jsem teďka rožnul, elevat. Jo, počkej. O, lol, kamera? Co ti jebe? O, ty jsi Jo, a ty skrz to si dáváš ten invisible furt. Že takhle tou cestou, my jsme úplně idioti. A, dobrý, mám... Au, no jenom, že já to tam asi nedám, au. Dobrý. Půlsonička zas, pojdem onem. Ale pak, čumí na mě, zhoď ho dolů. Počkej, ale on je tady jeden u toho. Počkej, já trefím, zhoď ho. Nechce spadnout, skáču. Jo. Tu hapečka, tu hapečka. A spadnul. On spadnul, LLL. Jo. Oh shit. Wow. Ty krásno přesunu nějaká... Ty krásno, ten mod vypadá, ale fakt super. Jsem zapomněl, tak, jak dobré je to, jo. Good luck. OK, no, okay, budeme a počkej, a teďka, oh, jo, už. Takže teďka jsme jakože vylezli. No jsme se dostali z ty věže asi. Chapter 5. Takže to už byla čtvrtá, čtvrtá letenání. Tohle je poslední chapter. Oh, ježiš. Jsme na střeše nahoře. Goodbye, Victor, I am Babel. Tak tohle je hodně... Ten zvuk je čum... Ten zvuk... I'm Babel, I'm Victor. Goodbye, Victor. Hele, I'm Victor, I'm Babel. Nějakej. Netherbrick, co to je? Kámo, čum tady? Kámo, ale počkej. No však Bebal se jmenuje tady tenhle. Jo, a Viktor, a Viktor je ten hodnej villager. Kámo, to prostě je, to je úplně... To je strašně creepy třeba. Tak jdem. Ta hudba je hustá. Jdem, let's go. A se, ne, co nebojím stane, se ničeho. Ale jako trošku... Nebojím se ničeho. Oh, ne. To je Viktor. Viktor. Viktore. O. Viktor. Hele, ty na něm mluvíš dokonce. Viktor. O. Jak se podívá? Čau, Viktore. My ti pomůžeme, Viktore, neboj. No, jako počkej, to počkej, a odkud ho známe? Vůbec. Já nevím. Musíte ho zastavit. Ne, you don't say, jako bychom tady nebyli celou dobu, jenom zastavíme, kudu, zastavíme, neboj, Viktore. Každý den je silnější a silnější. Hlavně teda jsem čekal teda trošičku víc asi jakože od toho, kde bude uvězněný, kámo, prostě vlna. No. Ti věřit. You must listen to me very carefully before he comes back. Jo takhle, takže okej. Musíme poslouchat, dokud nepřijde. Jo, že udělal poison. Jo, tak proto se to jmenuje poison. A tím ho asi zastavíme, ne? It's hidden in my, to my right. Okej. No tak nás tam pust, dělej, jdem tam. If I drink it, I will take Babel away from this, počkej, co? Takže počkej. Počkej, že v něm je Bebal? If I drink it... Počkat, co? No chápeš, že když ho vypije, tak smaže Bebala z tohohle světa, takže v něm je asi Bebal. A jo takhle, takže ono... Počkat, že my ho musíme zabít!